Má někdo nějaké otázky? No, pančelko, já jsem úplně nejsem jistá, já to dělám poprvé a tak nevím, jestli mi to něco neudělá. Nemusíte mít z ničeho strach, zlou jste to konzultovala, já jsem moje nejlepší žákyně, takže si to zaslouží. Myslím, že to stojí za to. Děkuji, ale já si vážně nejsem úplně jistá. Protože... Myslím, že to je v pořádku. Nemusíte mít žádný strach. No, dobře, tohle do uší. Bože, to snad není možný, kam zmizela. Jenom sluchátka a brýle. Kde to se? Co se to stalo? Promiňte, můžu se vás zeptat, kde to se? Ne, já se vás chci zeptat, kde to se? Kde je, když jsme se tohle místo neučili? Ježiš, co vy tady děláte? A vy mi to určitě řeknete, prosím vás, kde to se? Do you speak English? A bude spadná. Prosím vás, nechte mě být, kde to se nějaký zpátky. Co se to stalo? Konečně. Kde to jsem? Kde je ta planeta? Kde je ten člověk, co po mně hází stříbrné věci? No. Jaká planeta, o čem to mluvíš? No, já jsem byla na planetě. Na planetě jsem byla. A byl tam člověk a házel věci. To se jenom zdálo, ne? Ne, nezdálo. Já vám přísahám, že jsem to nezdála. Tohle to udělala. No, jasně. To jenom se omluvila, všechno v pořádku. Ne, já už to znova neriskuju, ne. Ale je to opravdu ne, vynález. Ne, já odcházím, ne, prostě ne.